Takže, čau lidi, já jsem Torte a já vás vítám u dnešního videa. Dneska uh, je tu další ask, takže já doufám, že se vám bude líbit. Pokud jo, házejte lajky a ještě pokud u mě tady třeba teďka se přišli nové, nebo ještě u mě nemáte odběr, zaškrtnete zvoneček, si ať nepřijdete o další videa. A teďka teda máme ten ask teda, takže jdeme teda na to, jinak jsem čerpal zase otázky z Instagramu. Takže pokud mě nesleduješ na Instagram a chceš mi třeba napsat uh, otázečku, tak to naprav, hoď mi Instagram follow, jo máš ho v popisku videa jako vždy a jdeme teda na to, takže já se to tady uh, najedu, takže Instagram, váš příběh, tak a tady otázky, takže dáme zobraziče a jako první otázka je tu, jak se má Falko? Uh, Falko se má skvěle, jinak mimochodem, kdybyste to nevěděli, tak Falko je můj, nebo náš pes, jo, celkově z rodiny. Takže tak, uh, má se teda dobře. A pokud teda najdu nějakou fotku, tak vám s tím ji hodím, jak vypadá, jo. Možná Instagram jeho vám hodím do popisku. Kolik je 4x4? Ty co pořád máte s těma příkladama do prdele, vole. To jste se nějak na mě domluvili všichni, je tady je snad, vole tady je snad tvoje s těma spam vole, z těch příkladů. Tak 4x4 je, ježíš to je kolik, počkej, mi nejde matika vole. To je nějakých 27, ne, myslím, že, no. Tak, víš kolik je 1 krát 1 krát 3 Ježíš to je 850 699 69 číslo sex, oh, what the fuck? Takže, jdeme na další otázku. Tak aby to nebylo cringe, kolik, úplně ten stejný člověk. Tak aby to nebylo cringe, kolik je 500 krát 0 krát 1. A tři vykřičník, nebo čtyři. Ty vole, mi nejde matika, vole, vy jste se jak domluvili, ne, vole, jste se spojili s tobým vole, on vám, vám nakecal určitě nějaký nesmysl, že mi nejde matika, no, to je pravda, což mi nejde matika. A vole, to se se jako na mě nebo, nevím, nevím, vole. Nebo ani na tohoto VPSferu, na to. No i když já na to radši odpovím, nebo vy se mě pak budete ještě ptát na streamu, já nevím, co všechno. Takže je to vole. Uh, počkej, kolik, tam je 500krát, no a tak to je 0 vole. Ne, já nevím, vole, jdeme dál radši. Uh, jsi spokojený s těma herníma sluchátkama za 270 korun? Uh, já i tady zóna nemám, ty sluchávka mám je v pokoji na posteli, protože jsem se přes chvilku vstal. Uh, jako jsem s těma spokojený, jako držej na to, že jsou herní, jo, na to, že jsou herní, tak zatím se mi nerozbily, jenom jedno mi spadly, rozbilo se, uh, jak se to jmenuje, ta, prostě jak si to dáváš na ucho, tak se to trošku jakože uh, skříželo a tak mi to bracha spravil a už mi to funguje, jo. Fakt jako, ale za to jsem se mohl sám, jo. Jako další otázka je taková zajímavá, jo, a taková aktuální, protože to mám fakt nejradši tohleto. Kůl cool nebo Birel? Závodce nealko. Birel rozhodně, jo, prostě. Vin je Birel. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička? Dámy a pánové, já jsem si teďka oblíbil tu písničku, tady teďka budete mít ukázku. Jo, takže, uh, takže tak. A poslední otázka je tu. Víš, kolik je 3x3 a smiley? vysmátý. 69, vole. <laughs> no, jako uh, dneska to sice nebylo, uh, je to takový kratší video, kam uh, 4 minuty teprve natáčíme, vole. Takže tak, já doufám, že se vám ta dnešní Ask líbil A Ať si zase dostat nějakou tu skvělou, uh, skvělou sérii Třeba uh, nějaký hry zase No a to je všechno, já dáv... doufám, že se vám ta video líbilo Pokud ano, jak jsem říkal na začátku, hojte mi like A to Líbilo A Čau A teď jak to zastavím, ale.